Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Milí skopci, já vás vítám u vašeho siderického kompasu. Já si tady budu chvilinku míchat kartičky, budu se na vás ladit, na planety, na váš záměr. Mám tady pomocníky duchovní, pijavičky, ty nám to pomůžou taky trošičku víc pročistit. No, tak uvidíme. No, tady máte úplně takovou, řekněme, karmickou skluzavku. Chodí mi, že asi si natrovnou i vytáhnu grožňanské mystérium, že jsou tu nějaké změny a ztráty v důsledku karmických zákonů. Budete asi hodně i řešit bydlení. Chodí mi to ve spojitosti s láskou, jakože to bude klíč, nějaký nový začátek. Můžou tam k tomu ale chybět finance. Takže jsou tam určité odklady. Centrem všeho je pak žena, může být starší žena, partnerka, nebo, protože je to obecně výklad, starší partner, se kterým se tady utváří vztah, který, řekněme, trošku to s ním trvá. Závoj. Takže já si tady vezmu skript a mrkneme na to, čeho se to týká. Budete tam mít hodně pohybu v tom roce? Tak, vidíte to, závoj se dotýká v minulosti také domu. Chtěl si vystavět dům pro svou milou, svého milého, aby si ji po svatbě přivedl do nového. Zvážil si dobře všechny své možnosti, což mi přijde, že je vlastně hezký vhled. A zisk pochopení tady je, když se rozhodneme pro druhého, vrátí se nám čas nevinnosti. Možná tady už dojde k nějaké svatbě. Takže váš záměr může být pevně se spojit s partnerem nebo s partnerkou, jako odhodlat se ke svatbě, potvrdit váš vztah nějakou oslavou, pokud už třeba se zdaní. A ten vhled do té minulosti skrz ten závoj, tam mi přijde, že tam působí, že něco vás podvědomě nutí v tom roce nějak vyřešit tu situaci kolem vašeho bydlení. Ale jak, když tady jsou ty ztráty, jak to udělat? A vás to může trápit. Třeba to teď není důležité. Jo? Třeba klíčem k řešení té situace může být nějaká nabídka, kterou dostane partnerka, třeba k nějakému zajímavému pronájmu, že není nutně jako, není nutné stavit, není nutné vlastnit, dobré je zařídit si tu realitu
tak nějak, aby vám v ní bylo příjemně. No a to, že to tady dlouho trvalo, tam mi chodí, že ta partnerka je, a já to teď často používám v sedeckých kompasech, ve spojitosti s čtyřkou holí, ten typ, že vlastně nikdy nevíte, jestli hradíte po srsti nebo proti srsti, jo? Že vy něco řeknete a ona se třeba zcela zježí z toho, jako jo. A neznamená to, že by vás neměla ráda, jo. Znamená to, to pouze, že má zcela jasně vyvinuté své vnímání a cítění. A ona moc dobře ví, že je potřeba nějakých změn. A ku podivu nemá strach ze ztrát, jo? Takže pokud jste na ní jakoby napojení, tak ona dokáže s vámi jít i v období vašich ztrát, což je velmi jako pozitivní. Že ta žena vlastně tady je zobrazená jako, nechci říct samaritánka, ale rozhodně není vypočítavá. A pokud jste divačka, pak vás to vlastně ctí, jako tyhle ty karty, jo? Že vlastně ve vašem záměru je být s tím druhý, protože ho máte rádi, ne proto, co má. A je tady určitý tady nový začátek, spojený s láskou a s tím bydlením. Takže vy v tom roce budete řešit jednoduše věci kolem bydlení a budete řešit nějaké finanční ztráty. Mně chodí, že ta spravedlnost tady není čistě jenom karmická, že tam je potřeba naplnit nějakou smlouvu, dohodu, nějaký závazek, jo, možná někomu něco dlužíte, potřebujete to doplatit a teď to prostě bude trvat dlouho, jo. Spravedlnost 11 let tady budu něco splácet, tyjo, jak já to vlastně zvládnu finančně. A ta žena tady je jako klíč. Jo, ona má tadyhle nějaké finanční vidění, vědomí. Není to, že by šla do nějakých větších dluhů, dokáže vyjít s minimem. Hezký to je. Jako na to, jak ty karty jsou vlastně pro někoho ohrožující, jo, tak mně přijde, že pro vás skopci jsou takovým požehnáním vlastně. Že se tady prověřují nějaké kvality lidské. Pijavičky se úplně stáhly nahoru, nejsou teď ani vidět. Tak. Božská mana. Princip nahoře, princip dole, západ slunce, něco musí nejprve skončit. A trhání květů sakury. Odezdávám se vlastně nějaké kráse života. Jo? Všímám si přírody. Příroda je pro mě nedocenitelná. Krása především. Chodí mi, že ta žena dokáže totiž čerpat svoji sílu ze spojení s přírodou. Že je vlastně velmi, že to je taková šamanka, až mi to chodí jako říct, že dokáže své štěstí najít v přírodě. V přirozených cyklech života. Že pro ní nebude štěstí v tom smyslu, tak jak ho vnímáme my, jakože hezký dům se zahrádkou a pračka se sušičkou mi teď chodí říct. Třeba to nepotřebuje ke štěstí. A pak, když to má, tak je za to vděčná samozřejmě. Jo? Tady hle mi přijde, že se něco karmicky rozvolní v tom roce. A půjde to přes tu ženu. Tedy přes buď vás, a pokud jste muž, přes vaši partnerku. Že jakoby jí přijde, jak vyřešit věci kolem bydlení. Že to tentokrát nemusí být na straně muže, kdo to má pořešit. Jo? Že to je ten mylný dojem, pod kterým to tady je. Jo? Pokud video sleduje muž, že to má udělat jako po svatbě, něco s tím domem, zasadit strom a tak. Není to teď jako nutný. Možná vám jde vlastně do cesty partnerka, která je takovou odměnou karmickou. No. Takže divačky, milé, vám tedy půjdou do cesty příležitosti.
A pokud vám přijde od partnera nabídka k sňatku, tak asi máte přijmout. Jako nehledě na to, v jakých podmínkách jste. Že i tím se může něco změnit. Dáme tři kroky. Buď plodný a tvořivý. Je čas vykonat nejdelší cestu tvého života. A už si zažil pád na úplné dno. A to je to, co tu cítím, jo, celou dobu. Že tam vlastně už není ten strach z toho, jo, že tam jsou nějaké životní zkušenosti. Že už jste zažili nějaké pády, jo, i vzlety. Takže tam už asi nebude strach z toho znovu něco takového prožít. A to, že je čas vykonat nejdelší cestu vašeho života, může znamenat, že vás to vnitřně někam potáhne a vy jste někam jeli. Jo, na nějaké místo. A vy na tom místě můžete něco dořešit karmicky. A můžou vám tam přijít k tomu nápady, co máte udělat dál. Buď plodný a tvořivý je potom... zkrátka nebýt zasekaný. A netvořivý. Jak to jinak říct? Buď plodný a tvořivý. To je vlastně úplně jednoduchý poselství. Možná jste si do téhle doby říkali, že není čas na to být plodný, není čas na to být tvořivý. Jo, pořád jste měli něco, nebo jste si nepřipadali plodní a tvořivý, nebo jste si připadali už úplně vykloktaní, jakože už nemáte z čeho mlít. A teď najednou se vám vrátí ta energie, jo, a ty nápady. A nehledě na to, co se tady všechno v těch kartách děje, tak vlastně ty nápady tady jsou. A klíčem těch nápadů jste vy. Jo, vám to všechno chodí. Takže vlastně za mě dobrý, za mě fakt dobrý karty. Tak vám budu přát, aby ta cesta byla prostě vnímaná jako požehnání. A budu se těšit příště. Pa, pa.